Ty ale vypadáš. Tak tohle už můj prášek nevypere. Skvrně, skvrně. Proto jsem zase tady. A přináším ti nový Palmex Modrá síla. Nový? Ano, nový Palmex Modrá síla. Dvojitou silou enzymů pronikne přímo do skvrn a odstraní je tak mnohem účinněji. Krásně bílá. Skvrny jsou pryč. Nový Palmex Modrá síla. Dvojitá síla enzymů proti skvrnám.